Zdravím vás, přátelé, u dnešního nového videjka. I want to die. Je to první video z nové sezóny. Dnes to bude challenge, ve který budeme moc hrát pouze Kapitán Amerika štít. Jo, ale shieldy a healy jsou povolený a medailony taky, jo? Vyletíme s Emilkou, my jsme se tak rozdělili. Že se vyjadrám písničku tam. Štít. Mamo! Že? Že o někdo zakázal auta? Ne. Nezakázal, právě. Kámo, teďko, když je ta challenge, tak u mě tak u mě ta zlatá čestka. Nemůže použít zbraně, tam, tam štít, kde je zrovna štít, zlatá. Jsem bohužel nechal. FNC, starý FNC. Kámo, to je taková škoda, kvůli co bych mohl mít. Tady je ten vzácnej vodka. Zrovna korunka. Lachlan. Kámo, to je škoda. Běžíme po Emilku. Nevím. Ale já vím jenom to, skočit. Že štítama je to lehký. Jo, aha, já myslím, že když dělám tento. Mám tu movement. Když běžím s tím Kapitán American Shield, tak si myslím, že to neubíhal ze myče, ale já jsem pak skočil a ono mi to dalo pryč. Až teď. Kdo ty jsi najednou začala mluvit, ty joka. Máš ten cute hlas. Jak jsem přišla to v videu. Jinak v reálu ne. Já si kvím, že jo, mám kapánek problém. Já jsem naštvá bose, mám fakt kapánek velký problém. Když zabíjám si medailonek, protože já jsem hlašla. Ne, já po ní běžím. Jak jsi to udělala? Jak jsi s tím, ty jsi nějak s tím rychle popoběhla? Já jsem klub. Run. Díky! Jsi jeden, že vyhodím mejstí do ty challenge. No, už jsem tu. Hele, vlak! Kde je? Tady utíká, co? To je dobré, jak se to odráží od toho auta. Jde co? A slibujete, že nepoužíváte zbraně? Přísahám. No další legendární čestka, ty. Nok. Nesmysl tohle. Vlok? Mám štít, mám štít. Oba ta shields. Jo, tak se já vezmu. No to si nikdo moje zbraně, já tady nechci. Jo. Eka. Takže vůbec nemusíš zaměřovat, prostě. Tak, a pustíme si to ještě jednou. Sigrid, že vem si tohle. O, díky. Hele, ty dám. Díky. You touch my celele. Jo. Počkej, Emilku, nemáš ještě nějaký jack splash, mě se docela hodili. Taková škoda, kámo. Tady pomoc. O, on má ty rukavice a... Můžu tady, já si ho beru. Ha, ha.
nemáme to vlastně na nic. Kde jsou? Jaha, pardon, já jsem spadnu. Jaká emulka mě to zachránila, thank you. Nemáte někdo medkit na bučení? Jo, mám. Ne. A čá, ty jsi holka, je bok luk. Pacha, rybu, to je, pojď! Mě napadlo si Ginjo, Iltos. Mě napadlo jméno. Si Ginjo! Pomocte! Tady rybu to jo, utíká. No. Bacha, bacha, bacha. Pomoc! Jsem holka. Emilko, pomoc mi. Kdybych byla kluk, tak se Emilko, pomozte mi do prčíc. Já ti pomáhám dost. Auk, jo. Nemůžu za to, že tady každý lítá. Au, jo. Pomoc! Ježiši. Ne. Proč já? Já, mě už nemůžete zachránit. No, jsem dead. Ne, kámo, jedna tam byla jednička. Siky Ninjo, jsem nad tebou, to proč? Siky Ninjo, kam letíš? Tady jsem. Já zabijím, ne. Já jsem měl jednu sekundu a byl jsem oživený. Vy jste mě nechali. Ano, asi někdo ten, nemáte někdo medky, teď fakt nemám. Moje auto, ten milovaný auto, co s ním děláš? Podle mě je duo a jedno 60. solo. Je duo a jedno solo. Knock. Dobrý. U mě. Jeden týpek. Jo! Dobře. Ach jo. Já jsem se tak trošku zase povedl. To je škoda, nedostanu korunku. Zvládli jsme to, dali jsme vin a dobře, tak jo, určitě dejte like, odběr a uvidíme se příště, tak zatím čau. Čau lidi. Čau.